Město Kuřim vyhlašuje dotační programy na podporu kulturní a spolkové činnosti, podporu sportovní činnosti a podporu tělovýchovy dětí a mládeže kvalifikovanými trenéry a využívání městských sportovišť pro rok 2021. Lhůta pro podávání žádostí o poskytnutí dotace je od 19. října do 30. října 2020. Dále při této příležitosti upozorňujeme na dočasnou změnu podmínek pro osobní styk s úředníky městského úřadu. Dle vládního nařízení se pracovní doba na městském úřadě omezuje pouze na pondělí od 8 do 13 hodin a ve středu od 12 do 17 hodin. Opatření platí do odvolání a je spojeno s mimořádným stavem pro koronavirovou karanténu.